Pražské výstaviště se nám mění před očima. V tomto unikátním víceúčelovém areálu právě probíhají 100milionové opravy. Díky nim vznikají nové prostory pro kulturní aktivity i venkovní sport. Teďka samozřejmě, jak už jsem zmiňoval, rozjíždíme několik investičních akcí, které chceme úspěšně dotáhnout do konce. To je v první řadě ta kompletní rekonstrukce křižíkových pavilonů, kompletní rekonstrukce spirály. Chceme zahájit v nejbližší době rekonstrukci průmyslového paláce, takže to jsou obrovské akce. Jeden ze 4 křižíkových pavilonů už je dokončený. Během léta by měla následovat rekonstrukce 3 zbývajících. Pavilony současně vynikají symetrickou kompozicí kolem fontány. Unikátní robustní ocelová konstrukce zavěšená na nosných věžích vytváří přímý dialog s průmyslovým palácem. A ta změna je obrovská. Jako málo komu to dochází, ale před 2,5 lety vlastně na výstavišti bylo jedno hřiště a jedno bistro. Dneska máme asi 6 možností, kam si jít jako zasportovat. Při procházce po výstavišti je na první pohled patrné, že se areál výstaviště revitalizuje. Cesty jsou vyspravené a zeleň udržovaná. Chceme, jak už jsem zmínil, opravdu primárně tedy teďka vrátit Pražanům krásu té části areálu okolo průmyslového paláce v té dolní části Lapidária, s tím, že pak v těch příštích letech určitě se město a výstaviště zaměří i na tu, když stojíte čelem k průmyslovému paláci, pravou část těch sportovních hal a administrativní budovy pyramidy. Ke kulturním akcím bude sloužit křižíková fontána, gauče ve stromovce s krytým pódiem nebo volné plochy open airu na otevřených loukách. Tak v posledních, řekněme, 2 letech jsme do výstaviště nainvestovali řádově nižší stovky milionů. V tomto roce to bude zhruba 200 milionů, no a pak už ty částky budou narůstat s tím, jak začneme i rekonstrukci průmyslového paláce, která bude stát 2 miliardy korun plus DPH. Od návštěvníků areálu jsou ohlasy pozitivní. Ve spodní části vznikly nové trávníky i sportovní hřiště pro děti i dospělé. Tak velmi cením prácu architektonického studia, které připravilo tento skatepark, protože to obohatilo Stromovku jako celkové to rekreačné stredisko. Páči sa mi, že je tu všetko pre oba svety, či už street alebo príjemná minirampa. Firma Mystic Constructions na výstavišti teď dokončila skatepark. Nově jde v areálu do rekonstrukce také divadlo Spirála, které se přeměňuje v multifunkční kulturní prostor. Budova, kam chodili v 90. letech tisíce lidí na muzikál Jesus Christ Superstar, byla téměř 20 let veřejnosti uzavřená. Činnost divadla ukončila ničivá povodeň v roce 2002 a celý objekt byl odsouzen k demolici. Ta však byla moc drahá, a tak Praha odsouhlasila rekonstrukci. Slavnostní otevření Spirály má proběhnout příští rok. Pokud se v rámci rekonstrukce podaří zachovat spirit průmyslového areálu a typickou architekturu s ohledem na soudobé kulturní využití prostor, může se výstaviště v příštím roce pochlubit ikonickou modernizací. Areál výstaviště se každým dnem zvelebuje a nabízí rozmanité aktivity pro sportovce, rodiny s dětmi, mladé nebo seniory. Pokud nám to epidemiologická situace dovolí, můžeme se přes léto těšit na koncerty na Křižíkově fontáně. Pro Applaus TV Marie Kobrlová.